Konosa jsem to říkal, že jediný co předá bude tiltit a, nic, a všechno ostatní budou mít v piči. Můžeme užívat SMGčko ještě 2 měsíce. Najeta, se ani prostě nenadnou. To je Baltic kokot. Počkej, jak to, že má 80 použití na rukavicích, když to? Proč má 80 použití na rukavicích, když je použil? To co jako? Takže někoho zabiješ, tak si mu resetuju, vole. Ah, použití na rukavicích. Čau, do. Čau, Texaku. Já bych sem padnul, tilted. Jsem omysnul. Tam spadnul a zajebal jsem 6 kilů na těch. Tady je korunka. Mají tady někde baťoch na téhle straně? Auto shotgunu. Kámo, co mi s tím každej dává? Tak GG asi. Kingová. Sakra, už mluvíš prostě, mě to štve. Tam, tak bys pryč. To, že tě to štve, zní jako tvůj problém, než můj problém spíš, takže jako... Je to asi docela píči, víš co? Bude fakt za... spíš ne. Tam cáska. Trošku funka, pak kouknu na nějaký break a pak dám CS. Robí fičus. Kurva, tam měla být moje zeď, to co je? To je pojeb. Braško, co takhle, kdyby třeba umřel? Ne? Baršickou jsem slyšel zase třetího. Počkej, že ty po každý, jakmile někoho zabiješ z rukavice, má tak se... Jakmile někoho zabiješ z rukavice, má tak se ti prostě resetují té rukavice. Ježíš píčo, se jí nesmím dodat míň, jo. Tady si míň, jo.
Aha, splash. No tak pojď. Aha. Kámo, proč má zase každý splash? Do píči ale! A co dělat tohle varéna, kurva? Nice. Nevidí ho, nevidí ho. Nice. Dělej ty piče, už letí další zase. Kam to, co je dneska? Tak! Oh, nice. Eliminátora do klidu. Letěl nahoru nebo letěl do pí... Kamo, může ta... Já nevím, ta hra je prostě vyjebána sračka. Nevím, co se děje ani. Dostal box ten týpek. Nevím, co tohle dělá v publiku. Prosím, umři. Prosím, umři. Prosím, umři do píče. Kamo, jediný důvod, proč dali do arény tu zeď, na rozbitnou. Potom se třeba tak 3 roky ve hře. Co jako? To byl ještě jeden týpek, ale... Mě hantil Ritz. První hra, první win, get the fuck. Co? Mám bych na to sugar daddy a ten alert, co dneska? První a poslední sapka. Čau, Lukasi, hej, dík za 5 měsíců, díky. Jako tohle reálně je poslední sub streamu. Myslím si, že dneska už nebude ani jeden sub, jako reálně. Kam se dělá? Proč jsem dash do píči? Jediný důvod, proč jsem dash, kámo, ještě mi řekni, že ty seš ten, co byl v tom tilty, ty píčo. Rozjebu na hovna, kámo. Na zdar, odejdeme se. Koko. Kde je ta kunda? Super, má zastala 100. Čau, nahej ta vada, pak ho počnu. Moc blízko Kingu, klidně to. No, nice, to už je slušný. Kde je? Najebané, ho nevidím prostě. Všichni hrou tu vypíčenou super hrdinku, kámo. Ok, nice. První hra, první win, get the fuck. So- ty jsi brain dead, mančo. Okej. Okay. Čero, okamžitě někdo teď giftněte saba, jinak dávám mančo mod. Dík moc za giftě saba. Za to, že je brain dead. Ne, rovnou perma, ať může giftovat suby.
Musí tady být rovnováha. Dík, mačeník. Čau, Jared. Tak kde je ale ten borec? Tam je ty piče. Ještě mi řekni, že to je nějaký klas. Kolik máš healu, je Betty? Co tam byl? To je Amaripla.